Přeji vám krásný den. Chcete něco vědět víc o kopřivě? Nestačí vám jenom informace o tom, že čistí krev a že byste měli pít kopřivový čaj? Je fakt, že kopřivový čaj třeba mnoha lidem moc nechutná, ale je to královna rostlin. Tak vám řeknu něco víc. Jmenuji se Michaela Maťhová a věnuji se pěstování, sběru a užívání bylin pro naše zdraví. Kopřiva, jak jsem řekla, je královna našich bylin, protože obsahuje mnoho minerálů, vitaminů. Obsahuje vitamin C a vitamin E, potom hořčík, vápník, draslík, fosfor a hlavně taky křemík. Křemík je stavební kámen vlastně našich kostí taky a podporuje hojení těch kostí třeba při zlomeninách a potom také působí dobře na vlasy, na pokožku, na nehty. Ale musíte ji sbírat opravdu mladou, jako teďka v dubnu, a ukážu vám vlastně, jaké části se sbírají. Jdeme na to. Teď je úplně ideální doba na to, aby chobí začaly sbírat. A takhle jenom ty vršky, já to takhle normálně ukážu. Sbírám takovéto špičky kopřivy a dělám si z nich špenát do smuzí, protože ty stopky jsou fakt opravdu jemné, měkké. Ještě to krásně jako rozlomíte prstem, takže vůbec to není ještě stvrdlé, ty stvoly, jako později v létě. Takže ideální doba, tak ten duben pro ten sběr tady těch vrcholových špiček. A pochutnáte si na ní opravdu i v nádivkách. Jo, můžete si udělat i špenát a dávat toho třeba do štrůdlu na slano, nebo i jenom tak špenát, špenátovou polívku. Prostě nemá to chybu. Stejně tak dobrá je i kopřiva žahavka, takže nemusíte se obávat, když prostě si nebudete jistí, jestli je to zrovna ta kopřiva dvoudomá, tak dobře poslouší i kopřiva žahavka. Ta je taková drobnější, je víc pahalivá, ale nemusíte se bát, že když si ji rozmixujete do toho smoothie, že vás bude pálit jazyk. To určitě ne, mám to vyzkoušeno. Takže jako pálí pak víc na omak ta kopřiva žahavka. Takže protože kopřiva harmonizuje celý organismus, nejen to, že čistí krev, posiluje ledviny, ale prostě celkově náš organismus dává do pořádku. Je to takový, dá se říct, i harmonizátor. Proto já už tady mám, teda už zbytek, smutíčka, kde jsem si dala banán jako hlavní takovou nasládlou složku. Je to moc chutné. Kopřivu, taky jsem tam dala vršlici, pampelišku, trochu sedmi krásek, prostě co jsem našla. Kdybyste chtěli vědět, jak se dělá smoothie, tak se můžete podívat ještě tady na tohle video, abyste se inspirovali, a nebo přečtěte přímo článek na mém blogu o kopřivu. No, tak já vám zatím přeji krásné Velikonoce a mějte se moc krásně.